na Anglię nastąpiła Luisa Bayer. Můžete jít na to. Morava! Polsko! Thank you.
jo, pojď, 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 jde. Pojď! Thank you.
A pojď! To znamená, když hodí Petr Havel, který bude hrát na 11, Honza Bajer bude hrát na 12, kdo hodí víc, tak vyhrává. To znamená, když budete mít stejný pořád, tak kdo bude první mít víc, tak vyhrává. Když hodíš 8, Honza 9 vyhrává. Když hodíte dohoz, 8, dohoz, 8, dohoz, tak pokračujete dál. První, kdo má víc, vyhrává. Jo? Já, no, kdo má víc, dokud jeden vás nehodí víc. Je to jednoduchý. To je krásný finále, ano. Jsme tady ještě nebyli. A kdyby jsme ho ještě, Karle, mohli i vidět na tom videu. Takže počkejte 5 minut a začneme s vyhlášením a předávání cen.